Jak přežít pekelná letní vedra v paneláku, kde jsou rozpálené zdi, dusno a pekelné vedro i večer? Máme pro vás dobrou zprávu. I v paneláku si můžete dopřát opravdový komfort díky splitové klimatizaci. Na rozdíl od těch mobilních klimatizací zajistí příjemný chládek. Je tichá a nezabírá žádné místo. Ukážu vám, jak takovou klimatizaci do bytu montujeme. Má to své specifika. Venkovní jednotku klimatizace nejčastěji umísťujeme na balkon nebo na fasádu. V případě umístění klimatizace na fasádu budete obvykle potřebovat souhlas správce budovy nebo bytového družstva. Při instalaci vnitřní jednotky si dáváme záležet na tom, abychom nenarušili konstrukci stěn ani elektroinstalaci. Navrhujeme rozvody tak, aby byly co nejkratší. Tím zajistíme optimální chladící výkon a šetříme peníze klienta. Protože víme, že v panelácích bývají zdi často tenké, vybíráme klimatizaci s minimální hlučností, takové, které neruší vás ani vaše sousedy. O tom, jak vybrat vhodnou klimatizaci, včetně detailů instalace, jsme sepsali článek na náš blog, tak na něj mrkněte, odkaz najdete na našem profilu.